Takže čau, my vás vítáme u našeho dalšího videa a dneska se společně vrhneme na jednu zajímavou challenge. Každý z nás si udělá 2 hnusný a 2 dobrý panáky, pak si je tady společně zamícháme a budeme je pít. Ten, kdo schytá nejvíc hnusných panáků, bude dělat úkol. Pojďme se přesunout do kuchyně. První 4 panáky budu připravovat já, tak jdeme na to. Takže v prvním panáku bude americký dressing, selský jogurt, kiwi šťáva. V dalším panáku bude lák od okurek, hořčice a lák z bílého zrna. A teď si připravíme 2 dobrý panáky. V prvním panáku bude Energiák a Coca-Cola. V druhém panáku bude banánový shake. Takže já už jsem své panáky udělal a teď jde na řadu Adam. Se budou dít věci. Samozřejmě jsem si připravil salsu. Když je to tak je to nechutný. Trošku koli tam dáme, že jo, aby to nebylo zas tak nechutný. Pavle. A aby to nasáklo takovou tu správnou šťávu, ten správný nádech. Tak tady mám takhle krásnou rybičku. Jo. Takže vezmu takhle masíčko a trošku to okořeníme. Dokončený první panák, salsa, ryba, kus ryby a kola. Co to tu máme? Nevím, co to je, smrdí to tak. Druhý panák připraven. Tohle myslím, že bude dnešní absolutní favorit, protože tohle fakt mít nechci. Jo. Tady 2 dobrý. Třetí panák Fanta, čtvrtý panák čaj. Jdeme na to! Takže panáky máme namíchaný, tady můžete vidět naše krásné miláčky. Už se mi z toho zvážali. Teď to trošku promícháme a poslepu budeme postupně tahat. Jeden je opravdu nechutný. Je to taková specialita, fakt doufám, že to budeš mít ty, protože jestli to budu mít já. Tak mi tady klepne. Máme tady kamaráda Kyblíka. Myslím si, že challenge bude víc, což znamená, že by bylo vhodné, kdybychom mu dali nějaký název. Křapík. Jo ty, křapíku. Tak především nejsem žádný křapík. A sedí se na prdele, tak jo, jdeme na to! První začnu já. Se nemůžu dočkat. Ukaž prstem. No, ale když tam dáš nějaký hnusný. Nejblíž tohle. Vždycky dělám to nejvíc. Takže máme tady první špatný bod pro Pavla. Máme tady Kyblík a jdeme na věc. To nechce, už jsme to dělali, už to dělali. Nekoukej se na mě, ty. Fuj. Tvoj, že se srdce bude. Fuj. Víš, co v tom bylo? Lák kysanýho zelky a lák okurek a Fuj, ten nechutný. a to byl smrťáček ten byl. Pojď ruku. A jenom mi ukáž jakoby rukou, kde to víceméně je. No, je to pod tebou. Tak mi ukazuj pod tebou. Nech to. Do prčic! Já jsem říkal, Jo, to je Fanta moje. tak to je fakt. Tak Adam má jeden dobrý. Je to dobrý. Já chci dělat ten takový. Je to dobrý. Fuj, jestli si tam jsou Tak jo, to já jsem taky, ale. Dej mi ruku. Máš to, když máš ruku, tak máš přesně teďkom pod sebou. Nech to. Máš to. Jo! Jo! A to vaše. Na to vaše. Jak to křen? Šup. Já cítím, že teďko dostanu špatně, já to fakt cítím. Já nevím, Já si povolím, já si povolím. Jaký jsou ty dobrý o tohle? Tak jo, pojď. Tak, je to pod tebou přesně. Počkej, takhle. To je vysoko. Takhle ve prostřed, jo? Tohle ve prostřed, tak tady. Tohle. Tak Adam si tak tohle. Fuj, to jsem taky udělal na tohle. Je tam. No to uvidíš, co v tom je. To uvidíš. Ne, počkej, ale řekni mi to, ne, fakt řekni mi to. Ne, to uvidíš, co v tom je. O to Musí hádat, co v tom je. Pojď. Tak jo, Budeš připraven. je v tom nějaký, já vůbec nevím, co v tom je, řekni mi, co v tom je. No je to fakt nechutný prostě, řekni mi, co v tom je. Tak je v tom šťáva. Nenastříkal do toho. Já už nevím, co v tom je. Fakt nevím. Já se z toho zvedá hořčice.
Jo, nějaká majonéza tam je. Nějaká hnusná, úplně skyselá. Fakt hnusný. To tak nepomeň. Ale počkej, ty máš... Mně se do toho nechce, další kluci. Tohle doma neskoušejte. Adam má jednu špatně vypitou, já mám jednu špatně vypitou. Takže 1-1. Už když jsem dal do pusy, si z toho vzal žaludek. Fuj. A teď to hodíme takhle k sousem přes zahradu, co? Fuj, co je v tomhle? Co v tom je? Já to mít nebudu. Budeš. Tohle přesně To budeš mít ty. Ne, to budeš... No, Já ti řeknu, co v tom je. Já to radši nechci vědět. Daj mi ruku, pažalsta! Pojď se! A přesně tady máš to. Dej mi fakáč mi. Nebo tak mi dejte. Tady přesně vyprostřed máš jakoby prostředek a kolem toho jsou 4. Tak na jakou stranu? Tam. Počkej. Sem? Jo! To je ten můj. To je špatný. Ne, to je můj, ten je dobrý. To je banán. Fuj, a tak to je Banánový shake. To je pro mě špatný, tyjo. No buď rád za tohle. Tak na to vaše. Sakra. No, nebylo to úplně jednoduše. Adamovi tam zbývá 2 hnusný a 1 dobrý. Já jsem si myslel, že tohle budou esa, který dostane můj bratr. Hlavně tohle. Tak dejte like nebo vám jednu plácnu tady. Laby! Takže jde na řadu Adam? Zamítni to, já jsem to viděl. Tak. Jednou ze 2 táhnutí musí zvolit tohle dobrý. No, to je dobrý. Tam čaj. No to se těším, že to vytáhnu, ale já fakt nechci už těch hnusný, já už se to do prst. Tak, tady seš ve procent. A tady je Tak, vytáhnu. Počkej. Já jsem lék, kámo. Já fakt nechci tenhle. Ten budeš mít ty. To budeš mít Co to je? Já se s toho pomluvil. No nemáš o co stát. Vzhledem k aktuálnímu stavu budeme muset pozměnit tak trošku pravidla. Jestliže se nám to povede obou a budeme mít stejný skóre, tak budeme oba dva plnit challenge samozřejmě. Nepřipravíme vás o zábavu, nebojte. Jdeme na to. Ty? Ne, ty vole, to nechci. Neproblém. Ale počkej chvilku. No, já se potřebuji připravit. Ale když se na to koukám a koukám na to, tak se mi chce rozjíždět. Já se na to nemůžu koukat. Já vím si, jaký je ten X-Factor, nebo co to je. Jak tam dělají. Víš, jak tam je. A grouci jsou jako lepší než to, víš to. Bude zvracený? Bude zvrací? Do dna, fuj. Co v tom bylo? Co v tom bylo? To je za v pohodě, to není tak strašný. Ale to je zvracení. Dobrý? Musíme si to příště říct, že musíme zvolit nějaký jednější ty suroviny na tom. Dobrý, pojď ráda. Šup, jeden. Tady si ještě jeden. No ale jako já vidím, že tam ještě něco zbylo. Dož hubu. Ne, to je prostě usazenina, no to jsem nepočítal. To musím se rozvědět, když na to vidím. Můžu to? Teď chtěl bych ho posloužit. Já myslím, že už to jdeme. Víš, co tam bylo? Víš, co v tom bylo? Tam byl kousek ryby. A ten jsem vyto. Máme tady osudovou chvíli tohodle videa. Když si dá Pavel tenhle, je to remíza. To doufám. A když si dá Pavel tohle, Tak jsem vyhrál a Adam dělá úkol, takže jdeme na to. Já jsem to teď dělal posluchu, jak jsi to přesvědčil.
Tak teď už to nebudeš dát posluch. Tak, máš buď pravo nebo levo. Řekni pravo nebo levo. No, nechci. No. Jo! Jo! Na to zdraví. Adama čeká posledňáček. Co to? To nechci. Fuj, co si do toho dal? Já jsem nečekal, abych to nedal. Fuj. Je tam zavařenina nějaká, ale fakt jako úplně nechutná, fakt takhle hnusno. Ne, já nevím, co to je, jako. Podle mě to bylo zkažený, jo. Není možný, aby normální člověk si tohle dal do pusy, jo. A pak jsem tam dal teplý mýko. Fuj. Nedám to. Fuj. Ty vole, počkej, já to jenom se blížím. Jenom abyste věděli, co v tom je všechno. Tohle je fakt nechutný, to je hodně nechutný. Čuchni si k tomu. Ne, dělej, čuchni si k tomu. Já to budu pít, tak si k tomu čuchni. To smrdilo mý. Já s ním úplně soucítím, já jsem to tak moc nechtěl vytáhnout. Jdeš? Kež by to. Mě si dělá hrozně špatně za tebe. Na to nemůžu koukat. A já nemusím dělat úkol. No šup. No, byl jsem trošku. To je usazení nějaká, to se nepočítá. Máš to? Teď to přijde vždycky, když polkneš. Když polkneš, tak to nejde do špatnýho konce. A jo, zase jsem. Kousek. To je taky zvyčajný. To neudělám, takže úkol zní, takže... Počkej, já se musím utřít. A máš nějaký kapesky? Takže tahle challenge jdeme u konce a my se budeme vrhnout na úkol, který bude plnit tady Adam. Na našem rybníku tady v parku se sklouzne po břichu nebo udělá takzvaného tučňáka. Bude tam spousta lidí, takže se na to opravdu těším. To nejde. Ne, ale ono to nejde přesně. A dělej, jak mi nastupíš. No, šup. Já to tam dám tohle. Župan a masku si. I'm Batman! Jsi úplně červený, jsi to věděl, ne? Čím na to? Jdi s tou kamerou do hajzlu nebo ti plácnu? My doufáme, že se vám naše video líbilo. Pokud ano, dejte určitě like, nebo to sdílejte, nebo dejte třeba odběr. Tohle je pro dnešní video všechno, my se s vámi loučíme a Čau!